Dej odběr, prosím odběr, dej odběr. Vím, že like potěší i komentáři, víc mládí, nikdy stáří. Dej odběr, prosím odběr, dej odběr. Já vím, trošičku přestřelný start, ale tak co už. Každopádně, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka, tentokrát s mojí starou kamerou. Protože přesto 6S-ko to fakt nešlo. Kdo mě sleduje na Instagramu, určitě víte, pokud nesledujete, napravte to, dozvíte se tam spoustu věcí ze zákulisí. Každopádně, téma dnešního videa. Mohli bychom se tady rozčilovat nad tím, jak fialová vláda totálně prostě ničí republiku, jo, nebudeme tady používat žádné cizí výrazy. Mohli bychom se tady rozplývat nad nějakými videí od super tvůrců a udělat si krásnou komickou reakci. By the way, to, že Ondra Vlček je velice populární a oblíbený, co se týče reakčních kanálů, tak bych to nebyl já, abych taky něco podobného tady nepřispěl k této komunitě. Každopádně jdeme se podívat, co nám to Ondra Vlček přinese po dlouhé době, protože poslední dobou se jeho jméno začíná objevovat na webu celkem častěji, bych tak nějak řekl. Takže uvidíme, co nám Ondro tady hezkýho přichystáš a jestli ten tvůj podcast s Duklokem měl vůbec nějaký smysl, protože jestli ne, tak... uvidíme. Takže, co tady máme? Super Javrach z Dark Webu. Slippery. Pěkně. Rozešel jsem se s přítelkyní kvůli vrahovi. Co prosím? Vrah z Dark Webu mi ukradl občanky. Jo, takže klauni už asi nejsou úplně populární, co? Uřízl... Lozovi... Sexuální život klaunu, co to k***a je? Ondro, seš normální? Tak já ti u tohohle videa řeknu, že relativně už začínáš být celkem v klidu a ty začneš točit zase tyhle ho***a. Ty vole. Já normálně nevím, co tomu mám říct, dámy a pánové. Jdeme si zhlednout kousek tady toho videa asi. Asi určitě. Ty vole. Čau lidi, já vás vítám po nějaké době opět u videa s klauny. Tentokrát tady vlastně vůbec nebudu figurovat, já jsem tady jenom na úvod, abych to, jak se říká, uvedl a řekl vám, o co dneska půjde. Klauni měli takové přání, ano, Slippery měl v minulém videu přání, že by chtěl natočit video ohledně kola štěstí, což samozřejmě bude, ale dneska za mnou klauni přišli, samozřejmě Slippery a Lozo, a měli takové přání, že by chtěli něco natočit. Tak říkám, co by to mělo být, a Slippery tím svým hlasem říká, jakoby klaunitek, jo, jak existuje něco jako boyfriendtek, girlfriendtek a takové věci. Měly by tam být různé otázky na klauny, které jsem připravoval samozřejmě já. Dobře, trošku přetočíme. Fakt? Tak děkuji. Tady máme asi stručnější otázku, myslím si, že tady toto... Můžete mi prosím říct, co to tady sleduji? Já chci vysvětlení. Video bude takové stručnější, ale kolik vám je let? Ježiši. No. Co se děje? Hodně. Náš klaunský věk je trošku větší než váš lidský. Tak pojď za první. Mně je 642 let. Mně 582? No, ale je trošku mladší. Protože... Já odmítám. Plánujete děti? Proč jsem se přepl zrovna do této otázky? Proč? No tak schválně něco odpoví, protože se k tomu, jak se na sebe takhle dívají, tak jo. Další otázka. Prosím? Další otázku. Plánujete děti? To už bylo. Ale neodpověděli jste. Nejímá to. Karolíme, děvko, nejímá žádný bodě, ale. Dobře, tak tohle, nevím, lidi, jestli to chápete. Je v pohodě, Ondro, já nechápu celou tvoji tvorbu na YouTube. V
pořádku, to jestli nepochopím něco tady od Voldemortu, to je zcela individuální, každopádně, když už člověk nechápe celkovou tvoji tvorbu, tak už je asi vlastně něco špatně. Podle mě tam s tím něco máš spojeného, ty. Já? Ty. To s tou vesnicí, kde... Pro restaurace. Ale je pravda, že ty jsi takový zbarvený do barvy žáby. Kvák, kvák, kvák. No tak jestli to je všechno? Tak počkej. Jako... Já nevím ten název. Ale podle mě tam s tím něco máš spojeného, ty. Já? Ty. To s tou vesnicí, kde momentálně bydlíte? Ano, protože tam vídám rodiče. Nechytal jsi tam nahoru žáby? No, je pravda, že kdysi jako malý jsem žáby chytal v jedné nejmenované vesnici. A? To vlastně? To tady asi nemůžu říct. Jo! Přiznej se. Slipery, neděj se takhle na mě. Přiznej se. Jednu žábu jsem snědl. Zelenou, jako je on? Nezapte se, dámy a pánové, já na tohle mám. A pokud chcete, aby Ondra trpěl, dejte ještě více. Tam tady byl Dark Web Matěj. A Ondra tedy trpí. A u dalšího videa zase čau. Bože. A to si občas i říkám, že moje videa celkem nedávají smysl, jo, ale nakonec to dokážu tak nějak vždycky ještě přeeditovat, aby to aspoň trošičku dávalo smysl, když už třeba nemám nachystaný scénář nebo takhle, a což poslední dobou já nemám nachystaný scénář, protože už jsem se naučil tak dobře improvizovat před kamerou, že ocha. Ale toto jako, dámy a pánové, je až moc. Je a prostě jdeme tam, já už nevím, asi mě nečeká nic dobrého, bohužel. Takže lidičky, moc dobře víte, už jsem to říkal vlastně rok zpátky, tady je tabule, nebo taková informační, no tabule je tady, vidíte, je to tady zničeno dokonce. Obnova lesa a nějaké povídání, od toho tady dneska nejsme. A co, to byl Luk Tuma? Brašku, jestli tenhle ten obsah směřovaný na děti, tak s tím prosím přestaň, protože potom se stává, že z těch dětí rostou totální dementi. A z dementu nikdy nic dobrýho nebude. Dobrá, jako tady asi není úplně o čem, já si myslím, že Ondrovi přeskočilo. Tady je to úplně jednoduché a může to říct z YouTube tady přímo do očí, jako úplně v klidu. Ano, to je hezké. Počkat, jakože, jako... Tak teď to nechápu vůbec. Mně jenom připadá zvláštní, že opět v květnu, jestli nemáš nějaký jako na to jaro, léto, že prostě v zimě nic moc. Protože v zimě se ti prostě nechtějí točit videa někde venku, jako to je úplně jednoduchá otázka, Ondro. Ale to už je za chvíli a nejsem úplně ten správný člověk, co by to měl říkat. Jenom říkám, že mám plánu jeden projekt s tebou. Cože? Spíš mi mrzí, že teď jsme... No zaprvé, ano, šlo to trošku... Já je neviděl dlouho. Teda, do včerejška. Cože? Trošku to s tím začne. Takhle mi vede. Když je něco ukázal... Borest jenom drží za ruku. Nemačka ti nic, neboj. Co jenom kože? Šalmáš. A nechtě ještě větší. Je to protáhnu samozřejmě. Asi už jsem na to přišel, dámy a pánové. Pan Ondra Vlček to dělá na schvál. On nás prostě všechny chce vytočit. Potom je nejlepší samozřejmě. Co to je? Bohužel. Pro koho? S námi není, jelikož já jsem s tím chtěl spolupracovat, stejně jako se Slipperym. Když jsme byli tam před chvilkou, tak jsem říkal, jeden z těch klaunů je ten, kterého máš rád nejméně, to byl právě Lozo. To no, si to super nemyslím, potom jsem se snažil, jak si spolupracovat. Ano. Ah,
Já prostě odmítám. Já odmítám. Jako věřte mi nebo ne, prostě já odmítám. Já prostě odcházím a nechávám to tady, jak to je, protože ty vole. To vůbec jako. To ne, to sorry. To vůbec. To vůbec jako, to ne. Oh. Peter řekne, že je to scam. Bo musíš něco dobít, aby si ten free skin dostal a pak se začne bavit o sobě. Logicky, že něco musíš dobít. To by byla sranka pak podělala, jelikož tam nemůže přijít každý a vyzvednout si skin zadarmo, vole. No tak poslouchej ty čurku. Jednak mě tvůj komentář v téhleté sekci absolutně nezajímá, protože kdybys aspoň trošičku rozuměl této věci, tak nepíšeš tenhle koment, to za prvé. A za druhé, prosím tě, jestliže máš potřebu psát tyto komentáře, ale ve skutečnosti pak nekomentuješ už žádné z mých videí, opus tento kanál, děkuji. A konečně za třetí moje nejoblíbenější, které ale bohužel mě taktéž omlouvá do třetice všeho dobrého. V té době jsem fakt nevěděl, co jsem měl natočit, takže jsem natočil tohleto videjko a fakt jsem nevěděl, že tohle video začne být virální aj na kanále Huňáč, takže kdybych věděl, že to video bude mít tolik zhlédnutí a že prostě to bude jedna z těch větších bomb na kanále, tak se tam trošičku k tomu vyjádřím lépe. Každopádně jde aspoň vidět, že mě vůbec nesleduješ, protože jsem teďka dělal kdyby takovou dvojku nulku, což pokud bys taky nevěděl, vole, tak je druhý díl a tam jsem se samozřejmě vyjadřoval k tomu, že celkově gambling stránky končí, takže tak jo, tak prosím tě, celkově si odpust tyto komentáře, ano, děkuji. A s tímto materiálem máte vyjít do světa. A pokud se vám i tohleto video líbilo, zanechte like, případně odběr, budu za to moc rád, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. No a já se v tuto chvíli s vámi loučím, mějte se lidi a hlavně ve zdraví. Čus.